Vítám vás v Rokycanech v ulici Na Pátku, kde bych vám rád představil byt k prodeji o dispozici 2+1, který je po rekonstrukci a nachází se v tomto revitalizovaném domě. Velkou výhodou je, že jsme kousíček od centra města a přesto v klidné lokalitě. Pojďte se na ten byt se mnou podívat. Dům má novou fasádu, nově jsou osazená plastová okna, vstupní dveře, zvonky, schránky i výtah. K bytu patří komora, která je v mezipatře. Byt se nachází v prvním patře a všechna tři okna tohoto bytu směřují na jižní stranu, takže je byt pěkně sluný. V bytě proběhla rekonstrukce. Nové jsou jak vstupní dveře, tak i dveře do pokojů a do koupelny. Koupelna s toaletou je kompletně zrekonstruovaná a je osazená moderním sprchovým koutem. Jako podlahové krytiny jsou v pokojích pěkné dřevěné parkety a na předsíni, v kuchyni a v koupelně dlažba. Vytápění je v bytě dálkové a v jednotlivých pokojích jsou radiátory. Do bytu je zavedena i plynová přípojka, takže je zde osazen plynový sporák. Pokud byste rádi bydleli v centru Rokycan, v bytě ve skvělém stavu, s vynikající dopravní dostupností jak na autobus, tak i na vlak nebo na dálnici, může být tenhle byt pro vás skvělou volbou. Jmenuji se Jan Štěpánek, jsem spolumajitelem realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji prodej tohoto bytu a případně financování hypotečním úvěrem. Zavolejte mi, rád vás tady přivítám na prohlídce.